představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a vítám vás u oficiálního oznámení turnaje, který budu společně pod záštitou Huawei e organizovat už tady letem pátek. O, už to je přece jenom opravdu nějaká doba, kdy byl naposledy nějaký turnaj, myslím si, nebo soutěž, kterou jsem pořádal, myslím si, že naposledy to byl klikač contest, a to byl COVID, to už je třeba skoro dva roky zpátky. Každopádně tenhle ten event měl obrovitánský úspěch, doteď uh, mají ty záznamy streamu a celkově uh, ten content, který jsem ohledně toho klikač contestu dělal, uh, obrovitánský views, což je naprostá bomba. No a uh, bylo mi nabídnuto Huawei, že pokud budu chtít udělat nějaký turnaj, tak mi budou ochotný uh, něco málo zasponzorovat do toho turnaje. Znači, já jsem samozřejmě všema deseti po této tý příležitosti sáhl a dneska si teda oznámíme uh, turnaj chat, který bude zahájen oficiálně uh, tenhle ten tenhle pátek, to znamená 21. října. Jdeme se podívat, o co jde a prostě si projedeme pravidla, který jsem, uh, který jsem, sesmolil, ceny a atd. atd. Uh, ať víte, co dělat, kde se přihlásit, kam posílat uh, výsledky a atd. atd. Takže k Serogaviasu slash Huawei vodbe turnaj chat. Um, tady ten turnaj začne, jak jsem už řekl, tady ten pátek, to znamená 21. 20. Uh, v 16.00 a konec bude o týden potom v pátek večer uh, v, ve 21.00, neboli v 9. Uh, o co jde? Hráči spolu musí hrát v četě dvou zcela stejných tanků, vybavení ani konfigurace nemusí být stejná a jejich gól bude mít dohromady v součtu co největší nastřílený a asistovaný damage. Počítají se pouze normální public bitvy, nadvládají střetnutí. Týr tanku není relevantní, ale pamatujte, že s desítkama člověk z pravidla nastřílí nejvíc. Myslím si, že je jasný jako facka, uh, potřebujete prostě četaře a potřebujete oba stejný tank. Nemusí to být vybaven stejně, nemusíte mít stejní moduly, pokud se jedná třeba o například e která má dvě děla. Nemusíte to hrát s desítkama, ale tady ten poslední point, myslím si, že mluví za vše. Uh, to znamená, potřebujete badýska a potřebujete stejné tanky. Jak se zaregistrovat. Hráči se musí zaregistrovat do turné napsáním svého nicku na speciální Huawei Discord server do sekce Česko Auto Translate. si tady uh, hnedka ukážeme, uh, byl vytvořen úplně nový speciální Discord server uh, a to App Gallery Esports, kde uh, já vypnu webku, ať to vidíte, kde je tady roomka Česko Auto Translate. Vy, pokud se chcete zaregistrovat do turnaje, uh, Potřebuju, abyste sen do tady toho Discordu, odkaz bude v popisu nebo uh, v prvním komentáři pod videem, do téhletý růmky napsali svůj nick ve hře. Nick ve hře, jo? Ještě jednou, nick ve hře. Úplně stejný, musí to být úplně přesně stejný nick ve hře. Uh, takže do tady té růmky ještě jednou Česko Autotranslate se zaregistrujete, máte čas do pátku, do, do těch 16.00. Uh, sem potřebuju, abyste hodili svůj nick. Uh, takže to už jsem říkal, hráči se musí zaregistrovat uh, na Discord, Huawei server uh, do Česko-Auto Translate, tím se stávají účastníky turnaje. Zahájení i závěrečné vyhlášení soutěže bude streamováno na mém YouTube kanále, samozřejmě, uh, to je snad úplně jasný. Takže tenhle ten pátek, uh, někdy odpoledne, zapneme, za, zapneme si tankový stream, kde oficiálně zahájíme tady ten turnaj a potom týden potom, uh, toho 28., tak si večer po 9. hodině vyhlásíme ten turnaj. Kde se zapojím? Replay a screenshoty vašich výkonů posílejte na Xero Discordu speciálně dedikované růmky, která bude pojmenována jako Turnaj Chat. Ta růmka ještě není vytvořená v době, kdy tady to videjko bude online, tak už vytvořená bude. A klasicky na Xero Discordu někde tadyhle v tankách, buď tady úplně nahoře, nebo tady úplně dole, vy to tady vidíte před webku, někde tady bude růmka Turnaj Chat, kde budete posílat svoje výkony. Uh, takže ještě jednou replay a screenshot vašich uh, výkonů posílejte na uh, Xero Discord do speciální růmky, která bude pojmená bla bla, bla. Screeny a replay za oba čitaře může poskytnout klidně jen jeden hráč, to znamená, uh, vy můžete poslat screenshoty i za svého badíska uh, a replay samozřejmě. Hráči pošlou do růmky své niky přesně tak, jaký mají in-game. Špatný nekrovná se neplatný výsledek. No, dá, dávajte si na to pozor, potřebujeme to přesný, Uh, Huawei potřebuje evidovat výherce uh, Já v tom nechci mít bordel Takže opravdu přesně pište ty svoje niky uh, Takže napíšu do ruky svoje niky Replay a tři screenshoty První tabulku Kde jsou medaile uh, Potom týmovou tabulku a detailní zprávu vlastního výkonu V týmové tabulce rozkliknete svůj nik uh, Protože tam potom vidíme ten asistovaný damage To znamená, že četa Potřebuje zaslat šest screenshotů Tři za každého hráče plus replay. A pokud tady ty podmínky nebudou naplněny, bude vaše bitva sebe lepší, nebude započítána. Bitva je neplatná. Pokud nebudou poskytnuty vše, všechny tyto screeny, to znamená dvakrát tři 3 screeny, nebo validní replay, bitva je neplatná. Tady dám spíš uh, a validní replay. Protože takhle s tím nebo to znělo, jak, že buď screeny nebo replay. Screeny a replay. Pro usnadnění vylašování si mohou hráči sami spočítat, kolik je jich kombinovaná damage v četě a doplnit o tuto informaci mezi zaslané screen a replay. Při vylašování bude výsledek překontrolován, bude výsledek uh, hráči napsaný lživý, budou hráči diskvalifikováni. To znamená, pokud budete mít kombinovaný damage v četě třeba 12 tisíc a vy napíšete 13 tisíc, já to stejně jako zjistím, potom při tom vyhlášení budete diskvalifikovaní, to znamená opravdu si to přepočítejte velmi správně, hoďte si to do kalkuličky, double checkněte si to, triple checkněte si to, ať opravdu uh, jenom na nějaký blbosti nevyletíte potom ze soutěže. Proto si raději svůj výkon dvakrát přepočítejte. Platné jsou pouze bitvy zahrané mezi 21. říjnem 16.00 a 28. říjnem 21.00. Bitvy zahrané před bo po tomto časovém okně budou neplatné. Zúčastnit jsou uh, hráči hrající jak na PC, tak na tači. Uh, absolutně bez omezení. To znamená, uh, můžete vzít klidně, nevím, hrajete na tači, můžete vzít svého uh, PC badiska a uh, normálně to platí. Výherci. Výherci jsou dva, tedy jedna vítězná četa. Oba vítězové obdrží a tady pozor, tady se dostáváme už k tomu zajímavému, kvůli čemu bude většina z vás soutěžit. Oba vítězové obdrží chytrý hodinky Huawei Band 4, jedno balení návleku Touch Gear 2. generace a jedno balení Godlike u pro každého toho jednoho výherce z té čety. Um, druhý a třetí místo potom získá nějakou cenu útěchy. Um, možná to budou nějaký goldy, možná to bude nějaký Touch Gear, to ještě vymyslíme. Um, to, to není jako zas tak důležitý, Takže buďte toho 28. na tom vyhlašovacím streamu, protože se může stát, že třeba nevyhrajete, ale budete druhý nebo třetí a já potom s váma budu potřebovat nějakým způsobem dokomunikovat uh, nějakou tu cenu útěchy. Vyhlášení. V pátek 28. okolo 20. hodiny poběží na mém YouTube kanále vyhlašovací stream, kde se společně podíváme na nejlepší výkony a ve 21.00 nebo trošku plus uh, oficiálně vyhlásíme vítěznou četu bude následně kontaktována mnou, nebo někým z Huawei, kde se od vás zjistíme všechno, adresu pro zaslání odměn. Uh, myslím si, že jsou ty pravidla velmi jasný, uh, nebudu to někam postovat, já vám to tady ještě zoomnu. Já vám to tady ještě zoomnu a klidně si teď můžete to video pozastavit a přečíst si to. Screenshotnout si to, ať přesně víte, ať máte ty pravidla po ruce. Uh, jenom ještě upřesním, kdyby někdo nevěděl, co je asistovaný damage. Uh, je, že jo, nastřílený damage a pak asistovaný damage, které je za buď tracking, anebo spotting. Uh, právě tady ten asistovaný damage zjistíte tak, když si uh, v týmový tabulce rozkliknete vlastně ten svůj nick, tak tam vidíte, že jo, počet rán, uh, počet proměněných rán, bla, bla, bla a damage a asistovaný damage. Uh, to je, se budou sčítat tady ty dva nastřílený a asistovaný damage a musí se, se sečíst oba uh, oba tady ty Damage je obou těch hráčů. To znamená, co byste měli v podstatě dělat? Měli byste se snažit dávat co, nej, co největší damage, ale zároveň i trekovat, spotit. A můžete hrát lighty na to spocení. Může se stát, že klidně vyhraje četa, která nebude mít největší nastřílený damage, ale může mít větší asistovaný damage. A může vyhrát četa, kdy jeden cápek bude mít 6000 na stříleno, druhý cápek může mít klidně nulo, pokud bude mít 6000 na spoceno a kombinovaně to bude teda nejvíc ze všech čet. Já si myslím, že to je docela jasno, všem kdyby tady byly nějaké nejasnosti, něco o čemu byste nerozuměli nebo se chtěli zeptat, tak určitě do komentářů, Ptejte uh, se v komentáři, já to budu číst, já vám na to budu odpovídat a uh, kdybyste zjistili nějakou velkou díru v pravidlech, tak uh, nějakým způsobem to opravím a uh, udělal bych nějaký třeba upřesňující videjko, ale uh, myslím si, že by ty pravidla, není to nic složitýho, uh, myslím si, že to je víceméně asi docela, asi docela jasný. Takže tak, uh, takže dneska teda oznamuju a uh, tenhle ten pátek več... Týři, to znamená 16.00 turnaj oficiálně začíná. Tudíž najděte si balízka, můžete začít trénovat, hraní dvou stejných tanků a uh, od pátku do toho příštího pátku, potom máte možnost hrát jak kod gameři a vyhrát velmi, velmi štěvnatý ceny úplně zadarmo. Um, myslím si, že, no takhle, je to zatím můj největší turnaj, co se týče cen, uh, díky tomu, že díky Huawei mám v soutěži ten hardware, Uh, díky tomu, že vám ještě vlastně dám touch gear a uh, díky tomu, že i Godlike souhlasil s tím, že zasponzoruje tady ten turnaj, tak vítězové z tady toho turnaje vyjdou docela, docela jako za zásobování uh, goodies. Takže, takže tak. To je všechno z tady toho videjka, ještě jednou, kdyby nebylo cokoliv jasný, jste se potřebovali na něco zeptat, uh, pište do komentáře, uh, na Discordu bude ta růmka, kde v, kde od pátku můžete posílat své replaye, ještě jednou připomínám, Každý hráč potřebuje poslat tři screeny nebo jeden hráč, jakoby šest screenů i za svýho badiska plus replay a zaregistrovat se na tom Huawei Discordu přímo zde do růmky uh, roomky Česko Auto Translate. A tam se doporučuji zaregistrovat třeba, pokud víte, že budete chtít hrát, doporučuji se tam zaregistrovat hnedka po dokoukání tady toho videa. Uh, je ještě jednou odkaz tady na tenhle ten disko bude v popisu uh, videa nebo v prvním komentáři. To je všechno. Doufám, že se vám tady ten turnaj bude líbit, doufám, že uh, bude mít pěkný úspěch. Uh, myslím si, že jsem to vymyslel docela pěkně, je to docela zajímavý formát. Uh, já jsem chtěl udělat něco právě týmového, uh, kde se může zapojit víc lidí, uh, kde můžete hrát ve dvou. Myslím si, že to není vůbec špatný koncept, uh, takže taky budu moc rád za třeba nějaký feedback tady toho turnaje A uh, případně, kdyby byl ten feedback třeba nějakým způsobem negativní nebo tak, tak bych uh, potom podle toho dělal nějaký nadcházející turnaje. Tak jo, to je všechno. Moc rád děkuji, že, že jste koukali. Zaregistrujte se, pořádně si přeštěte ty pravidla, ať potom nedostanete kick za nějakou blbost. No, my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu a samozřejmě v pátek na zahájení a ten další pátek na vyhlášení. Díky moc, mějte se a zatím ahoj.